momentálně stojíme v připuštění hodinu. Ne, do pitíku, jdeme na tyčce. Jenom Iva s náma jela. Na tyčku, jo? No, bo tu dodaję w drugą stronę. Ten pani ma trafę. Idziemy tu. Idziemy. Tam je sumec, ale nějaký je příčem nahoru. Pane, není příčem nahoru, to jenom tak vypadal. Tady vám dají rybu a dají vám rýmu. Dají vám to do kabely, to někam jdete zaplatit a vrátíte. Tak začnem štikot tam. Vemem velkou kabelu. Tam se celý fronta, jo? Ano, ano. Tak nahoru. Máme to štělku jedno. Na Frantovi to nezáleží. Ty pryč, ocu. Ty odejdi, prosím tě, pryč. Jste moc hodní všichni. Děkuji. Ano, na lico. To jsou menší, jo, na kilanici. Kterou chceš? Vanda na lino, ano, prosím. Takovou leda mám. No, to nevím, to asi nepůjde. Mě on se za chvíli vyženou, víš, já tady nemám co dělat. Proč se mě být sandát? Levo nevím, a vpravo bych měl být. Mezi tím vlakoun a je tam silný. Tady jsi kůl. No, vidíš, že za tebou. Jestli byste mi nemohl nahlas říct, co tam jako je. Toto prosím je canda. Nemá to skoro žádný kosti, je to výborný maso. Jo, díky. Toto je okoun, říká se tomu královská ryba. Ano, ano. Maso na růžděle. Já si myslím, že okoun je takový, že má ty poupra. Říkám lín. Lín, aha, lín. Velmi slizké, nepříjemné, hnus. Toto je okoun, no, to náhrada za candáta. Výborně, to je jediný poznám. Plotice, někteří tomu říkají červenka, ale tu má jenom prase, takže je to plotice. Jo, červenka jako nemoc, jo? Je to krmení pro tyto ryby. Aha, jasně. A tady toto jsou tak nějaký jenom... To jsou sandáti, o tím už mluvím. Toto jsou tihle ale mrtví a teď už je to krmení pro tyto ryby. Jasně, už dobrý. Protože toto je kanibal. Ano. A štikatýš. Díky. Tam pan Vítor,
Pošlite nám to dolů. Igore, bacha. Nerostaneš po palici. Pardon. Já jsem je vypíchal, tam už nic nebylo. Pojď, jsou tam otočení ještě byli. Tak to musíte pojedin zopnout. Přijete sama, jak to bude vyklápět. No to, a kam to chcete vyklápět? My to vozíme tady nahoru. Do sluviště. Pod Budkovanu a zase tady pouštíme hromady. Jo? No. Tak když to někdo bude chtět, tak ona bude stejně vypíchat. Jo, vlastně to jsou takový, který se moc neprodává, jo? To pak prodají všechno, nakrmení jiném tento.